Takže ahoj, já jsem Smuska Easy modní, tak říkám, ne. A teď půjdeme na challenge jménem Make-up, šampon, to jsem myslela. A šampon a make-up vám budu ukazovat můj. Víte, že mám takový tmavě rty a tmavě oči, bo nikam nejdu, tak i na doma tak tmavě se maluju. No, tak můžeme jít na to, pojďte. Začala bych s tím moje oblíbené mejdlem. Ale, bo tohle to mejdlo, nebo bych popsala, to nějaký citron, voní hezky. Doporučuji malým dětem. Pak tu mám další šampon Dove, nebo jak jsme Dove Smudge. Takže tohle taky doporučuji nějakým dospělým lidem. Pak tu mám další Dove, takový lepší. Kde jste předtím dělali takový červenější tmavě. A tenhle je lepší, voní víc. Ale tyhle dva jsou na tělo. Teď můžeme jít na laky na nechty. Pojďte. Začali bychom na tím mojím oblíbeným. Tmavě takovou červenou růžový. Ale ne tak černý. Tady v tom videu vypadá takový růžový. Jo, ale je to takový tmavý růžový. Takže takový to krásný. Pak tu mám takový světle. Růžový. Ten už je takový dívčí moc Barbie. Já moc růžovo nemám rád, takže takový to. Další je něco fialovější růžovo. Tak to je takovýhle. Pak je fialovější. Takový, no, fialovější prostě. A poslední lák je ten. Jak budu mít víc, ale to počkám. Nebo ještě mám nějaké schovaný. Jedno. Takže tady ten lák. To je už takový fialový, ale třpití se. I bez moje ten make-up, moje oblíbený. Tak jdeme na to. Toto je moje zrcátko, víte, jak tam napsaný make-up, srdíčko. To jsem nedělala, to jsem dostala od mamky. Pěkný zrcátko, ne? Větší a menší, víte. Takže je takový to zrcátko. Pak tu mám takovýhle make-up na obličej. A vidíte, že už mám málo, bo to používáme ty beďáry, co mám. Takže takový to. Pak mám moji druhou nejoblíbenější tu řasenku, bo tu druhou nemám, už jsem ji vyplácela, to byla taková růžová tlustá, jo. Takže taková to. Tady mám další make-up, to už je trochu jakoby vodnější, chápete, jak to myslím, ne? No, takže takový to make-up jmenuje se Gorgeous. Pak to mám na rty, tady něco není, to jsem si udělala pod oči, nebo takové ty, já nevím, jak se jmenou. A ten se je už takový hnědější, no, jak vidíte asi na ten víčko, i ten zadeček takový, takže takový to. Pak je tu na rty, pardon, mi se špatně z toho, že jsem trochu slovenka, rty, takový jakoby jelení luj. No, to mám i prsteťkom. Pak tu mám na oči ten, co jak mám já. Ten je fakt dobrý, můžu doporučovat. Čpití se a je takový šedej. Pak tu mám nůžky a to používají se všichni. To radši ne. A nejlepší nakonec. Můj make-up. Ne, to je taková mastička čokoládová. Hezky voní. Tak čokoláda. Já to chci. Fuj. To teda hrozně chutná. Mám se musela jít vyplaknout pusu, dobrý. Takže takovýhle ten. To používáte na obličej. Nedávajte prosím do pusy, jako já teďko. Je dobrý na tělo. Kamkoliv. A hezky to hraje. Takhle to vypadá. Doufám, že se tohle video vám líbilo. I když tak like, odběr, dělám na sebe žádnou chudinku. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit. Tak čau.